Ahoj pacouši, vítám vás u dnešního videa ze Star Stable. Máme tady středeční aktulky a dnešní aktulky, na ty jsem se strašně těšila, protože tady máme remake Mustangu. Mustíky můžete najít na Starshine Ranchi, kde jsou od levelu 7 a jeden je zase klasicky v pintě, kde je od prvního levelu. Mustíci stojí 9 starcoinů a máme celkem 8 barviček. Jdeme se na ně podívat. Tak, kde jsou? Tu jsou. Ok, už jsem se lekla, protože už tu hnedka z fleku máme zase chyby v news. Takže, nebo v news asi jakoby úplně ne, ale... o můj bože, tento. Já jsem si původně šla pro Spirita, jo, prostě taková ta klasika, protože Spirit je moje dětství. A já jsem si šla na ferovku pro Spirita. Prohlídeme si nejdřív ty na Starshine Ranchi. Tak, a musím říct, že jsou nádherný. Jakože fakt se povedly, jsou krásný a já prostě potřebuju nutně slavy, protože potřebuju, jakože fakt všechny potřebuju. Tamto je fakt nádherný, takovej, myslím, že to není úplně přesně Spirit, myslím, že tam je ještě světlejší. Tu je takový dalmantýnek. Ten musím říct, že i když má takový růžový kolem očí, což mě se třeba nelíbí, tak tenhle ten jako se mi fakt líbí. Ten je fakt, o můj bože. Tak, teď tu máme takovýhohle černýho. Já nevím, jestli si budu kupat černýho potom ve slevách, ale zase by mi asi chyběl, protože ostatní jsou fakt topky. Tenhle je nádherný. Ten je fakt krásný. Ten, o můj bože, já nevím. Mě většinou také tyhle ty, připadají takový jako obyčejný, takováhle, tady ta barva, jo? Jako když je tady ta hnědá, nevím, já nevím, jestli to je ryzák nebo hnědák, jo, tady ta barvička s tou bílou, tak mi většinou přijde takový, jako, takový obyčejný, ale ten Mustang, já nevím, mě se hrozně líbí, jestli to je tím, že ostatní mají ještě třeba myslím, že apiny mají tu hřívu stejně barevnou. Počkat, myslím, že apiny jsou, ano, tady. Tady ten se mi třeba strašně nelíbí, jo, protože má tu, já nevím, tu hřívu stejně barevnou. Ještě je tu nějaká kravka, tady ta kravka, a ten už se mi líbí. Tady to se mi tak, já nevím, jo, protože má stejnou barvu té hřívy jako té hnědý na zádech. Nebo těch hnědých vlíčků. Tady ten se mi líbí tím, že... Jej, teď jsem do něj vjela. Že má prostě... Že tam tu hnědou nemá, jo? Je nádherný. Tak. Teď je tady koník, který je... Já jsem tady toho koníka úplně odignorovala. Já jsem se musela podívat na spoilery, protože já se dívám vždycky na spoilery. A já jsem si šla prostě pro Spirita a teď tady prostě koukám na tohohle a já si říkám, to není možný, že jako, že ho nevím. A tak se jako jdu podívat na ty spoilery, jestli tam jakože vůbec byl a byl, jen jsem ho prostě odignorovala, jenom na tom videu se mi moc nelíbí. Ale tady ve hře je již nádherný, bože, Kriste, fakt je krásný, ten je, ach jo, no dobře, tak pak tu máme tady toho vyšisovaného od sluníčka, tomu říkám. A ten jako není ošklivý, moc nejsem teda fanoušek tady těch barviček, ale ten Mustang se mi jakože asi fakt líbí. Já si ho takhle ještě ve fotomodu. Je takovej, jakoby, i kdybyste ho štětcem počmárali, jako kdybyste si utírali, kdybyste si vymáchali špinavý štětec ve vodě a teď jste si do toho papírového kapesníku tak jako utírali od těch zbytků. Ok, tak pak tu máme tohodle nádherňáka. Ten je úplně... No a Spirita, takže já jsem si šla původně pro tohohle. Ale vzhledem na to, že ještě nemám ani dotrénovanou Rain v telefonu, protože já jsem strašně líná a hrozně na to zapomínám, tak by byl Spirit sám, takže si nejdříve koupíme teda tady toho, protože ten mě fakt jako úplně, ten mě usadil na zadek. A Mustíci, jak si můžete všimnout, stojí 900 starcoinů a já vůbec pro něj nemám připravený jméno. To je zlo. Já pro něj nemám jméno. A bude to určitě hřebeček. A bude dospělý a Onion. Já mu dám asi jméno Echo, protože se mi to jméno strašně líbí.
nebo jakože zní to hezky. A asi by se mi to k tomu koníkovi i líbilo. Bude to echo. Echo tady na tom serveru, nebo tady tomu určitě nemám, takže echo jede domů a my si samozřejmě prohlídneme i chody. Je hezký, že třeba tohle to neopravili, jo? Je to teda deal, minulý týden jsem si to všimla a je to prý deal, ale hrozně se mi líbí, že chyby, které by byly pro ty hráče výhodný, tak ty opraví během týdne, protože minulý týden, když odešel Camp Western, tak ještě do dneška se dali za zvířátka a za závody nahrabat tokeny a to Star Stable zvládl opravit za týden. Jo? Jiný chyby tady jsou kolikrát třeba i rok, i díl. Takže tolik jakoby k tomuhle. No a abychom si ukázali i koníka, který je ve Fort Pintě, i když si to teda můžete samozřejmě prohlídnout sami, vy ne Star Raidři, ale prohlídneme si ho stejně. No a v Pintě je teda tenhle ten tmavší takovej spirit. Tak, teď si klasicky prohlídneme styly joj. Tak ten je hodně dredatej a zacuchaný. To je hustý. OK, jen škoda, že ty dredy nejsou nějak zase 3Dčkový, že to je tak jenom jako namalovaný. Fjordí hříva, pak je tu Achal hříva, copiky, bobiky a nějaká sestřižena. Já si ho asi nechám takhle na divoko. A i když tady to jako vypadá zajímavě, tak nelíbí se mi ty 3Dčkový kudrliny a ty dredy, takže, ale tam ocasný, no, není to špatný, no, ale není to úplně ono. Tak a jdem se podívat na chody, i když zase si jich asi moc neukážeme, protože prostě systém tréninku je tak jako hloupě vymyšlený, že si to nemůžeme prostě otestovat na prvním koní, na nově koupeným koníkovi. Tak. Krok, taková klasika, asi úplně v pohodě, nemám nic proti němu. Klus není ošklivej vůbec, taková prostě, já nevím, no, takový, jako není to nic, co by mě ohromilo, je to taková prostě klasika. Cvaly v pohodě, tady ten pohyb se mi třeba strašně líbí. Tenhle, ten se mi fakt jakože hrozně líbí, ten nevím, ten mě jakože, ten mě úplně jakože hodně ohromil. Jo, ty rychlejší chody už jsou takový, že jo. Ty pomalý jsou taková prostě klasika, že to není ničím zvláštního. Tak, podíváme se na skučky. Mě u těch koní na sesku prostě strašně vadí, jak on dopadá ještě ve vzduchu na ty... Já nevím, mě to hrozně vadí. Ale jinak jako, není to chyba, není to špatná animace skoku, jakože... Jak to říct, je špatný načasování, animace je pěkná, špatný načasování dopadu. Tak, vzepnutí je úplně krásný, to se mi fakt jako líbí. To je asi třetí kuň, u kterého se mi líbí vzepnutí. To je fakt pěkný. No a mrknem se na prudký zastavení. Jo, takže takovej krationkej sliding stop. OK. No a to je teda schodů všechno, bohužel víc si neukážeme, protože koník nemá level a je to prostě blbě vymyšlený. Podle mě takhle ten systém tréninku, protože si takhle potom ty koní ani pořádně nemůžeme ukázat, což je škoda. Ještě se můžeme podívat, jestli náhodou se nedá ukázat ta animace přímo tadyhle. Oni to ani jako neukážou. Děláte si srandu, že oni to prostě jakože, když už vymyslejí takový debilní systém tréninku, že prostě si, když si toho koní koupíte a takhle natáčíte video, nemůžete těm lidem ukázat všechny ty animace, aby se podle toho rozhodli, jestli jakože si ho koupí nebo nekoupí, tak alespoň jako bych očekávala, že to v tom režimu nákupu alespoň bude do prdele vidět. A ono to prostě nefunguje. Ono to prostě nefunguje. Tady běží. A tady se zastaví. A vycení zuby. A to není jakože ono, jo, abyste to nechápali špatně. To není ona ta animace. On má vykopávat ty zadní nožky.
Ale prostě Star Stable mě opět zase jako asi ničím nepřekvapuje. No nic, bože, jsem nasraná zase. Dále bychom tady měli mít nějaký westernový setíky nový, ale tady máme opět chybu. Star Stable opět ze tří jediných aktulek dokázal jednu rozbít. Píšou tady, že tu máme 8 sad westernových položek, které odpovídají aktualizovaným westernovým sedlům. Je nyní trvalek prodej na Starshine Ranch a Global Store. Takže se pojďme podívat, co tu máme. Tak, oni tam psali doslova, že sedlům, a dokonce jsem si to i překládala, je tam opravdu napsáno saddles, takže to není chyba překladu. A vlastně jediné, co tu vidíme, jsou uzdečky. Jo, sedla tu prostě nenajdete. Sedla Lence říkala, že jsou v bundlu. To já už ani nezmiňuji ty bundly, protože mi přijdou jako strašná hovadina ty bundly a stejně to podle mě nikdo nekupuje, jenom kvůli setům a všichni čekáme na ty doubly. Každopádně nejsou tu dečky, nejsou tu sedla. Takže tolik k tomuhle, nevím, možná je ještě dodají, možná nebudou schopni to dodat, tak jako nebyli schopni dodat staračku o Camp Westernu a umažou nebo upraví nějak ten příspěvek na news. Těžko říct, každopádně uzdečky jsou jak topový, tak i netopový, tady ta je topová, tady ta už není, jo, takže máte tu barvičky, můžete si vybrat, která se vám líbí. Ty já si teď kupovat nebudu úplně nutně, nepotřebuju, když k tomu není ani sedlo, ani deka nebo něco. A dále tady ještě teda máme nový tohle na jezdce, jo, k těm setům westernovým jsou tu takhle, a mě to nejde, už jsem se lekla, že mi to nejde překliknout, jsou tu takhle vždycky rukavičky, boty a klobouky, tyhle ty doplňky takhle v těchto těch barvičkách, což je fajn, ty jsou topový a jsou strašně pěkný, takže za to já jsem ráda. Třeba tahle ta barva, ta se mi hrozně líbí, boty se mi nepřeklikly, ta se mi strašně líbí tady ta barva a ty rukavice vypadají, kdyby měla nalakovaný nechty. No a jako poslední tady máme nový takový ty startovací outfity, dostupný pro všechny v globálu. Píšou tady, že naše nové začátečnické oblečení pro naše aktualizované postavy je nyní dostupné pro všechny hráče. Najdete ho v Global Store, každá položka stojí 1 Jorvik shilling. Tak, když se na to podíváme tady do clothings, tak já teda nevím, jak vy. A už to vidím tady. Jo, už to vidím, už jsem se lekla. Takže tady máme takhle za starter set na nový postavičky, který je za 1 shilling. Pozor, je to starter set, jo, takže nečekejte, že to bude topka. A kdybyste náhodou chtěli, tak to vypadá, škoda, že to není topka, nebo třeba, že i v topové verzi za víc peněz, protože mě se to třeba jako docela líbí, ty kalhoty na botách, helma s těma botičkama. Ale co se dá dělat? To by bylo z dnešních aktulek. Příští týden se můžeme těšit na parkourový závod v Dundalu a bude jednodušší způsob pohybu do Fort Marie, takže se na to těším, protože jezdit do Fort Marie bylo vždycky takový hrozně otravný. Já moc krát děkuji za zhlédnutí, doufám, že se vám videjko líbilo, doufám, že se vám líbí noví mustíci, určitě nezapomeňte napsat do komentáře, jaký máte na ně názor. A doufám, že vám videjko pomohlo v tom se nějak rozhodnout, jestli si mustíka koupíte nebo ne. My se uvidíme u dalšího videjka. Dneska ještě vyjde videjko pro členy, bude to pokračování ze stáje a pro veřejnost ho dám zítra. Takže se máte na co těšit, mějte se krásně, ahoj!